Já jsem chtěla jenom stupnout. A teď rodina, kde je nějaký Martin, který tady je, tak vůbec neovlivňuje móda a je to pořád populární jméno. Šesté nejčastější jméno u nás v naší zemi, po všech těch Janech a Jakubech. Tak, na šestém místě Martin. 188 tisíc Martinů. A tady máme taky některé z nich. Tak všem těm, za které byly lampiony nahoru, tak přejeme všechno nejlepší k dnešním jmeninám. Oslavte to doma. A teď to oslavíme ještě všichni tady. Se nám to tam brzdí, prosím, postupujte do toho obdélníku. Jestli můžu poprosit i v tom obdélníku se tak nějak... Udělejte to tak, aby tam byla pořád nějaká cestička pro ty, co přicházejí nově. Klidně můžete do stran k těm keřům. Jestli je tam někdo, neříkám, že z organizátorů, ale někdo s organizačními schopnostmi u toho vstupu do obdélníku, tak to tam popohánějte, prosím. A už to vypadá, že... Martine, už je konec průvodu. Jo, ty mě nevidíš. Já jsem na té cestičce od fontány. Teď mávám, asi nejsem vidět. Jo, 3, 2, 1. Štronzo, nikdo nehýbe svým lampionem, dokonce je i ticho. A teď naopak, protože na fotografiích je krásně zachytitelný pohyb. Pojďte všichni těma lampionama mávat. Máváme, samozřejmě tam, kde jsou svíčky, tak máváme mnohem opatrněji. Tam, kde jsou žárovičky, tak můžete i ostřeji. Teď se mává. Fotografové fotí, točiči natáčejí. No a teď uděláme ten rituál, který patří kromě svatomartinské husy a toho bílého koně právě ke svátku svatého Martina. Vy jste dostali preclíky, schválně. Zase, svěste lampiony dolů a lampion nahoru dá ten, kdo už ten preclík snět. Tak doufám, že vy, co jste ho snědli, tak jste se podělili. Ale kdyby náhodou tady ještě byl někdo, kdo se nepodělil. Nepodělil. Tak teď budete mít příležitost to ještě nějak zachránit, protože se někdo může podělit s vámi a to je přece úplně stejně krásný. Jak jsem říkal na náměstí, ale málo kdo mě slyšel, zopakuju tu legendu. Svatý Martin, římský voják na bílém koni, potkal žebráka. Žebrák samozřejmě v tomhle počasí
byl celkem spoře oděný. Možná, že takové žebráky, respektive lidi bez domova potkáváte občas i v Kadani a někteří nemají třeba nic teplého na sebe. A on se rozhodl se s ním podělit. Podělit se o to, co měl. V tu chvíli zrovna měl na sobě teplý plášť. Na rozdíl od žebráka měl i kde spát. A tak se rozhodl ten teplý plášť rozseknout na dvě půlky. Udělal to tak schválně, protože kdyby ho dal celý, tak sice má kde spát v teple, ale pak přes den by na tom koni mu byla zima. Půlka pláště mu stačila, půlku dal tomu žebrákovi. Oba byli spokojení a zjistil ten svatý Martin, že tohle je vlastně krásný. Dát to, co vám trošičku přebývá, máte toho víc, dejte to těm ostatním. Někdy to vůbec nemusí být o penězích, je to třeba o dobrém slovu, teda toho lampionu, a jít s ním dál, pokud chcete ho ještě mít pořád rozsvícený, směrem k Orfeu. Bude lepší zase jít asi parkem kus, protože se ten chodník rekonstruuje na mnoha částech, takže ideální jít parkem a sejdete se všichni v Orfeu. Nemusíte každý svým tempem, protože pohádky půjdou za sebou. Není to tak, že by vám utekl začátek a pak už jste nemohli se zapojit. Je tam i ten čaj a chvilku tam pobuďte a každý zase, jak to máte s tím spaním a uspáváním, tak můžete pak odcházet domů, je to tam připravené zhruba na hodinku. Děkujeme, že jste přišli, vážíme si toho, číslo nemám, ale zase ho někde zveřejníme, kolik nás bylo, ale ono vlastně vůbec nejde o to trhat rekordy, bylo hezký, když nás přibývalo rok od roku, teď už je spíš hezký, že se vlastně všichni sejdeme. A je nás vždycky dost na to, abychom se dělili. Myslím, že to je to hezký, kdyby nás, vždycky se říká, minimálně dva, tři lidé, tam už se dá dělit.